musí rimovať a musí z nich vypadať nejaká básnička. A otázka je, o čem by ste chceli slyšet tú básničku? To je na vás. O čem by měla být? Muž, který hovoří slovensky, se vás teď ptal. O čem by měla být báseň následující hřebásy? Pokud jste nerozuměli celou dobu, měli jste se ozvat. O lásce? O lásce. No to je pekná. Som zvedavý, jak dopadne básnička o lásce, keď budete ju robiť vy. A dobre, a o lásce, koho medzi kým ešte skúsme povedať možno aspoň? Skôr také niečo štandardnejšie by sa dalo. Možno má oda na lásku, na akú lásku oda? Ako? Kvastu. Dobre, čiže oda na Lásko, lásko, lásko má. Čiže je to oda na chlast, alebo teda je to básnička o láske k chlastu, hej? K pití a tak ďalej. Začneme od odru, pôjdeme k Richardovi, pôjdeme potom k Michalovi, k Igorovi a vlastne takto dokola, až kým neznáte niečo fakt pekné. Malo by sa to rímovať, to by mal byť základ, aby samozrejme tie jednotlivé časti básničky sa trošku aspoň rímovali, to by tam malo byť ako základ. OK, nech sa páči, začíname. Ako? Ja, dobre, tak ešte nemáme čas, chvíľočku. Ja môžu. No ja začneme, jo. Tak začneme od Richarda a budeme... Robím. Áno, dobre, OK, nech sa páči, tak začíname teď. A nyní v básni sladké, takové, jakou staří bardi píšou, dozvíme se o lásce obrovské mezi chlastem a Genzerovi cvíšou. Dnes dal jsem si 2 lahve vína. Nic zvláštního, chytla mě slina. A pak jsem si dal ještě ruku. A po schodech jen půl. Pít! Žije pít. To je, oč tu běží. A Líša ve zvratkách už leží. Na nohy to půjde stěží. Ať mluví Igor. Kolik? Řekněte mi, kolik? Kolik toho musí vychlastat Ríša alkoholik? Kolik? Metr piv? Asi tolik? Prvo, ať nepije, ať mu stojí kolík. Teď stichlou noční jaroměří. Ozývá se volání, jakého slyšeli jsme už stovky. Výčetní před hotelem volá: Pane Suchánku, ten váš velký kamarád už zase dal krovky. A dal jsem si 1 lahev vodky. Pak navlil jsem si do loďky. Do Ahadě, mám ty vodky.
Děkuji.